Vrazil jsem se do přírody, abych využil hezký dny, které ještě zbývají, a taky svý volno, a chtěl bych si užít spoustu zážitků v přírodě. A když se říká slovo užít, napadá mě slovo přežít, který často se řeší na různých fórech přežívání, survival. Jedná se o to, jakým způsobem přežít v nějakých situacích v přírodě. Mě to slovo vždycky trochu, jak bych řekl, ne nadzvedne, ale jako zbystřím pozornost, protože když se dívám na různý ty fora a různý školy přežívání a tak dále, tak nejsem si vždycky jistý, jestli to není spíš hra na přežívání. Proč to říkám? Protože přežívání při opravdu situacích, do kterých se může člověk dostat, dají se ty techniky samozřejmě použít, ale myslím si, že spousta věcí je tam dost zbytečných, protože když budu teda brát v úvahu Evropu, Českou republiku nebo střední Evropu, tady hory u nás, nebo přírodu vůbec, tak si myslím, že některé ty techniky jsou zbytečné. Nestane se mi pravděpodobně ani většině z nás, že by ztroskotali na pustém ostrově, nebo že by spadli s letadlem, přežili pát letadla do tajgy nebo někam do buše. To si myslím, že se stane málo komu z nás, to je asi větší pravděpodobnost, že vyhrajeme ve sportce, nebo stejně malé, spíš bych řekl. Ale pokud se stane něco tady v našich krajích, což asi lidi nejvíc chodí u nás, že? Nebo tady v Slovensku, dejme tomu, jak ty Karpaty, nebo severní země, jako je Švédsko, Norsko, tak důležitou věcí je se dostat z té situace, pokud se do ní dostanu. A důležitý je právě, nebo na prvním místě bych řekl, že je nejdůležitější se do ní vůbec nedostat. To znamená odhadnout své schopnosti, a spousta problémů si člověk dělá sám. Řekl bych většinu, že přecení své schopnosti a podcení přírodu jako takovou, protože příroda dovede být krutá i v našich podmínkách, a je spousta případů, že třeba lidi podcenili oblečení, může to být i na Šumavě, nemusí to být zrovna v nějakých 2000 horách, a měli problém. Protože, jak jsem říkal, příroda je nevyzpytatelná, je krásná, řekl bych, že je spravedlivá, ale někdy prostě se chová dost krutě k nepřipraveným. Ale to nechci říct, že by je případ toho, že prostě budu účastníkem nějakého kurzu, kde mi budou v první řadě vštěpovány poznatky, kterýho broučka, kterou husenku můžu sníst a tak podobně. Ono to, když člověk se stane do úzkých, je trošku jinak v tom, že první věcí, kterou mě právě na těch kurzech malinko mrzí, je to, že ty, kdo to vyučují, nebo nějaký ty specialisti, když jako neříkám, že se na to nedívám, dívám se na to rád, ale první nebo jednou z prvních věcí, kterou vidíme, je prostě scháznění stravy, tadle to můžeš sníst, to můžeš sníst a tak dále. Nebudu tady rozvádět nějakého vera, kde se prostě je to tak, ale první věcí, kterou člověka může zahubit, je zima nebo podchlazení. To znamená, že pokud už se stane to, že budu někde prostě v situaci, kdy mě půjde o zdraví nebo o život, tak bude důležitý, jak budu zabezpečený proti chladu. Chladem se dá zemřít nebo mít těžký újmy na zdraví za několik hodin, možná za několik desítek minut. Není třeba ani to počítat na hodiny. Je dobrý teda sebou nosit věci na rozdělání ohně, v každém případě, zvlášť zimě, je dobrý sebou nosit náhradní oblečení. Další věc, která je na druhém místě, je žízeň, voda, zajistit si vodu. To znamená, pokud možno, já nevím, být seznámený s tou krajinou, kde jsem, abych věděl, kde se ta voda dá nalézt. Tam je potom dobrý třeba ty techniky některý si osvojit, protože tam skutečně zase jde o zdraví a dejme tomu i o život za několik málo dní bez vody. A to jídlo, to je potom až na posledním místě. Já si myslím, že než by někdo pozřel nějakýho šneka nebo prostě nějakého červa, tak asi už bude v civilizaci mezi lidmi. Ono to s tou civilizací tady u nás je ještě navíc takový, že
funguje jedna věc, která je trnem v oku třeba některým fandům toho přežívání skalním, který si neuvědomují, že jako bez mobilu, je to ta věc, o které mluvím, bez mobilu by spousta lidí zahynulo a ty techniky by jim byly na prd. Je dobrý mít sebou v dnešní době mobil. Když už ta věc tady je, tak je dobrý to sebou mít, protože zachránilo to spoustě lidem život. Mobil mám takový outdoorový, aby vydržel, neříkám hlubší zacházení úmyslný, ale může se stát, že někde narazím do něčeho a prostě může se poškodit, takže nějaký lepší takhle odolnější. Co se týká toho mít ho zapnutý, mít ho nabitý. Nabitý to je pochopitelný, signál všude není. Ale stačí ho mít zapnutý, protože dnešní technika vás vyhledá, i když budete mít jenom zapnutý mobil. Vyhledá vás všude, bude to chvíli trvat, protože je lepší říct, kde jste, kam jdete, svým blízkým, kamarádům, příbuzným, kdy se ozvete, asi tak za dlouhou dobu, kdy se vrátíte, protože stát se může ledacos. I tady v našich krajích může se stát nějaké zranění, seknete se sekírkou, říznete se nožem víc, než jste připraveni na to. Kdybych les tady na ty skály, co jsou za mnou, může se mi stát cokoliv, spadnu, zlámu si nohu, ruce, žebra, budu potřebovat pomoc, pak přijde na řadu ten mobil. Píšťalka je sice hezká věc, ale už mám vyzkoušený, že to tak moc zase nefunguje na dálku. Pardon. Takže je dobrý mít ten mobil u sebe nabitý a připraven někde po ruce. Když budu mít nějaký problém, bude mi pohyby platný, jestli mám s sebou náhradní brousek nebo brousek vůbec, nebo já nevím, nějaký takový ty věci, které se dost často v těch kurzech nebo na těch forech kladou důrazy. Mobil je dneska prostě důležitá věc, protože sice nám krátí životost a myslím si, že někomu ho i nepříjemňuje, ale je fakt ten, že prostě spousta životů a zdraví zachránil. Takže to je jedna věc. Další věc je vyhnout se nebezpečí, to jsem říkal na začátku. U nás tady v našich krajích, nebo zase mluvím o Evropě, zabloudit lze pochopitelně. Ale myslím si, že tady v těch podmínkách za několik hodin, za několik dní se dá dojít do civilizace. V horách, pokud budete zdraví, když půjdete dolů, třeba do Karpaty, tak se dostanete za několik hodin nebo za den, za dva mezi lidi. Nemusíte jít na sever, na jich, stačí, že půjdete z kopce dolů. Důležité je třeba vědět, jako kudy teče voda. Ono je to sice sranda, dívalo, dřív se to mluvilo v souvislosti s jedním filmem, kdy dívka spadla do džungle a který se skutečně stal. A jelikož jí otec vštěpoval to, že kudy teče voda, tam se dostane k civilizaci, ono to tak dopadlo. Takže i tohle třeba v nějakých pustějších oblastech je dobrý vědět. Když budu mluvit tady o našich podmínkách, chodím do lesa, do přírody vůbec sám od 13 let, to už je nebezpečí samo o sobě chodit sám. Dobrý je chodit ve třech, se říká, protože když se jednou něco stane, tak ten druhý u něj je a ten třetí jde hledat pomoc. Ale jelikož chodím většinou sám, takže si musím dávat pozor větší o to, může se stát zdravotní indispozice, která zvlášť s věkem roste, a pak je zase dobrý mít ten mobil, protože zavoláte si pomoc, pokud budete schopni si zavolat. Je dobrý mít sebou jednoduché věci, protože když si budu chtít rozdělat oheň, třeba řeknu příklad, budu mít zlámanou ruku, tak fire steel je dobrá věc, ale lepší je třeba mít záleze zapalovač. Dřevo si můžu lomit nohou nebo o nějaký strom nebo nějakou skálu, ale škrtnout fire steelem, k tomu je třeba většinou obě ruce. Takže takovýhle detaily třeba je mít na mysli. Další věc třeba je, z jaký strany mi hrozí nebezpečí. Tady třeba u nás, když vezmu zvěř, tak je dobrý vědět, kudy ta zvěř chodí, nelesí do cesty, nelehat si na stezky někde, kde vím, že chodí třeba divoký prasata, protože dovedou být někdy nepříjemný. Nevím, jestli nenarazím na postřelený zvíře třeba zvlášť. To jsou opravdu jediný zvířata tady u nás, který by mohli uškodit, i když jako ty případy jsou velice zřídký, ale je to možný, nelze to vyloučit. To samé je třeba, když je říje, srnčí jeleň. Ne ani tak o těch zvířat, jako o těch lovců nebo o těch střelců. Oni jsou myslivci. Myslivci ty myslí, ty tu přírodu tak nějak berou jako z
gruntu, když to řeknu, ale pak jsou střelci, kteří o té myslivosti moc neví, ale mají peníze na to, aby si vyrazili v noci nějakým jeepem s moderní technikou do lesa a zastříleli si na všechno, co se hýbe. Zase říkám v vlastní zkušenosti, byl jsem svědek takový střelby v noci, musel jsem se stáhnout do ústraní, abych nebyl v dráze mezi posadem a loukou, protože jsem to podcenil, bylo to v době srnčí říje. Teďka, když je jeleni říje, je to samý. Jezdím poslouchat jeleny, vždycky se koukám, kam si lehnu, aby tam nebyl posed, aby tam nebylo místo, kde by mohl člověk přijet. Ono vůbec nebezpečí někdy číhá dost často od lidí i tady v té takzvané divočině, protože můžete narazit na nějakou činnost, která není zrovna košer, na nějakou nekalnou činnost, co se týče svozu a kradení dříví, hlavně, protože dneska se tady u nás krade kde co a šmelí se s tím, takže jak ty střelby můžou být nelegální nebo kradení dříví a vy jste nepohodlný svědek, na kterého někdo narazil, takže tam je dobrý i na to tím uvažovat, i když je to možná taková trošku věc spíš do detektivek, ale může se to stát a už jsem na obě věci narazil a klidil jsem se radši včas. Co se týče zvěře nebo jak jsem říkal, ty prasata, mám zkušenost třeba ze psy, okolo vsí nebo okolo civilizace se může stát, že bude nějaký pes na volno. Když je sám, tak většinou o něm ani nevíte a když je jich víc, tak potom můžou být nepříjemný. Je dobrý třeba se vyhnout osamělým stavením, kde víte, že prostě z dálky slyšíte štěkot psů, více psů, většinou to jsou psy velký a je dobrý se tomu vyhnout a nebejt hrdina, protože mám sekirku a nůž, nejsem Tarzan a nebudu bojovat s nějakou zvěří, radši to obejdu. Co mi ještě napadá další věc je bouřka třeba. Bouřka hlavně v horách přichází velice rychle, má taky následky fatální, jsou na to důkazy z celého světa a je to věc, kterou lidi podceňují, protože oni, jim se to stát nemůže, oni nebyli svědci něčeho takového, takže vyvarovat se toho, aby mě bouřka překvapila někde. To souvisí s tím, že pokud jsem někde v přírodě, v divočině, jak říkám, nemusí to být jaká divočina, mám pořád všechny smysly tak nějak ne napnutý, abych nemohl relaxovat, ale poslouchat zvuky, vůně, záblesky něčeho, no prostě něco, co do té přírody nepatří a vyhodnotit si to, jestli mi to může uškodit, jestli bych se tomu neměl vyhnout, jaké je zdroj toho, takže to je taky dobrý nebýt jako si myslet, že já jsem tady v Českém lese, myslím, že nic dát, medvěd tady není, takže tohle je taky dobrý mít na mysli. Potom věc, když se táboří někde na noc, najít si takové místo, aby mě nepřekvapilo. Věštice, vítr v noci, který by mohl lomit větev, která by mě spadla, nebo dokonce strom, místo, kde by mohla najednou proudit voda. A s tím souvisí i to, že třeba v zimě je dobrý se mít na pozoru při přecházení nějakých vodních toků nebo rybníků zamrzlý, když nevím, protože to už se mi taky stalo, ale naštěstí tam bylo vody jenom tak po kolena, protože když sám člověk spadne i tady v naší krajině do vody v zimě, tak mu jde o zdraví, ne-li o život, pokud se neutopí, protože zmrznout se dá opravdu za několik desítek minut a pokud není po ruce rychlá pomoc nebo alespoň možnost rozdělat oheň a zahřát se, tak je to vždycky problém. To je tak k tomu přežívání, protože to užívání je to, že si tady chodím po lesích od těch 13 let, musím zaklepat, nenarazil jsem na problém, který by jsem nevyřešil, protože jsem těm, co bych nevyřešil, se raději vyhnul. To je další taková věc, kterou lidi nejsou schopni připustit, že na něco nemají, protože je dobrý se stáhnout někdy a říct sobě i třeba ostatním, já na to nemám, já jsem se tomu vyhnul, já jsem to neabsolvoval, ale jsem tady zdravý, jsem tady mezi váma. Nebudu se tady šířit o nějaký výbavě, protože to každý asi už ví, co si má vzít sebou, je to věc každého člověka, nejsem minimalista, nosím věci, které třeba někdo zavrhuje třeba polštářek pod hlavu, ale zase nenosím spoustu věcí, které někdo nosí, protože jsem je nepotřeboval. To, co jsem nepotřeboval řadu let, prostě nenosím. To, co řídím se trošičku tím heslem, to, co nemám, nepotřebuju. To znamená, že dá se
věci, které zapomenu někdy, dají se vyřešit něčím jiným zase. Není to nikdy, hlavně chce mít vždycky chladnou hlavu, co nejdíl to jde, protože se zmatkem je člověk schopen udělat spoustu chyb, které potom ho můžou stát problém, zdraví, někdy i život. Takže to by bylo asi tak všechno o tom přežívání a teď si půjdu užívat do lesa, protože o tom to právě je.